Je to vlastně projekt, který má propagovat za prvý teda České dráhy, především, které do toho investovaly ty staré vozy, které, jak jste viděl, vevnitř jsou fakt pěkně upravený na kinovůz, kde se promítají pohádky, co půl hodiny pro většinou objednané skupiny, což jsou mateřské školky a školy, a většinou mateřské školy. Potom se přesouvají do hracího vozu, tam si pobydou, jak oni potřebují. A v tom třetím voze je muzeum, tam je muzeum železnic samozřejmě, a který teda jako pan Sim Bartl, který je majitel toho vozu, tak ten vždycky každý stanice připraví jejich specifickou jejich historii vlastně, takže není to jenom obecně o Rakouska, Uherska po Československo a po Českou republiku, ale vždycky tam má i nějaký místní speciality o místě, kde zrovna ten den stojíme. Veřejnost může přijít, někdy se vejdou třeba i k promítání, když to jsou jenom jich málo, tak se dají přiřadit i k těm mateřským školám, který bývá tak 20-30 dětí třeba. Ta kapacita je okolo 45 dětí, těch malinkých. A odpoledne většinou už nejsou nasmluvaný ty školy nebo školky a do půl čtvrtý je normálně se dá přijít. Vždycky se nějak dohodneme. Do půl čtvrtý 15:30 musíme ukončit promítání a pomalu musíme balit zase kabely a elektriku složit, aby jsme mohli zase odjet někam dál podle jízdního řádu. Já se jmenuji Václav Sim Bartl, jsem důchodce, už několik roků za sebou a celý život jsem dělal na dráze strojvedoucího a železnice je můj koníček, takže sbírám o historii železnice všechno, takže to je tady v tom voze soukromá sbírka. V podstatě se jedná o prvopočátku základu železnice až do současnosti. Mám tady konkrétní medaile z toho dne příjezdu prvního parního vlaku na naše území. Tak ty tady mám. Pak zase k výročí nebo k příjezdu prvního parního vlaku do Prahy a první vlak, který překonal hranice Rakousko-Uherské monarchie, bylo z Prahy do Drážďan.